Ahoj, vítejte na fdrive.cz a vítejte ve švédském Göteborgu. A když se řekne název tohoto města, tak se vám určitě vybaví tato ikonická švédská značka Volvo. Ta v posledních měsících brala média útokem zejména touhle novinkou, EX30, dosud nejmenším Volvem. Ale já jsem tady, abych projel také inovované modely EX40 a EC40, což jsou tyhle ty dva. Pro modelový rok letošní mají novou barvu, nové vylepšení pohonu, je to nově zadokolka, silnější. Twin Motor verze má i performance mod, takže tam je skutečně hodně nových věcí, včetně třeba i chlazení baterky a tak podobně. A v tomto videu vám řeknu, jak se inovovanými EC40 a EX40 jezdí. A pokud vám tohleto jméno nic neříká, tak vězte, že to jsou vlastně přejmenované původní XC40, které se jmenovaly Recharge, a nyní už tedy máme tyhle ty nová auta zařazena do standardní nomenklatury Volvo pro elektrické modely, takže EX30, EX40, EC40, což je tedy vlastně takový liftback, no a potom nejnovější a největší bude EX90. Tak pojďme na to. Zvenku nová auta pro letošní modelový rok prakticky nepoznáte od těch loňských. Snad jediným znatelným rozdílem je tato nová písková barva a také all black paket, kdy všechny prvky, které byly dříve plastové nebo stříbrné, tak jsou nově v této plně černé optice. Jinak to opravdu je ta stará známá XC40, respektive nyní už přejmenovaná na EX40 se vším všudy, to znamená, máme tady zaslepenou masku a podíváme se také na kola, se kterými dnes budeme jezdit. Jsou to PZera 20, tak jak se sluší a patří na hezké presové auto. Je tady ještě docela hezky vidět rozdíl mezi EX40, to znamená SUVčkovou variantou, a EC40, to znamená tímhletím hatchbackem, respektive liftbackem. Nechám na vás, které se vám líbí více, dejte mi vědět v komentářích, jestli byste zvolili spíše SUVčko vzadu, tady vpravo, a nebo EC40, která je dynamičtější a trochu méně samozřejmě praktická, ale možná trošku hezčí. Co se specifikací týče, tak zde nezůstal opravdu kámen na kameni. Máme tady několik variant. Jako první si pojedeme projet zadokolku Single Motor Extended Range, to znamená variantu s větší baterií 82 kWh, která se dokáže 150 kW výkonem nabít z 10 do 80% za 28 minut. A samozřejmě ještě tady máme také tu menší baterku, ale tu dneska projet nebudeme moci. Velkou změnou oproti předchozím modelovým rokům je umístění pohonu, protože nově je EX40 zadokolka, předtím to bylo předokolka, takže nově máme pohon na zadní nápravě. Zrychlení na stovku má ta nová verze s 252 koňmi a pohonem zadní nápravy za 7,3 vteřiny, takže stále to není nějaký trháč asfaltu, ale zrychlilo to docela pěkně a spotřeba 17 kWh na 100 km. Dojezd kombinovaný hlásí Volvo 563 km a co se týče města 796 km. Tak jsem teda hodně zvědavý, jaká bude realita. No a u té čtyřkolky, u all-wheel drive verze, tedy o dual motor, twin motor performance, tedy abych řekl správně, 442 koní, 325 kW a ta spotřeba je velmi podobná, i když samozřejmě o něco vyšší, ale ten rozdíl není tak velký, jak byste si mohli myslet, a kombinovaný dojezd 527 km a 715 ve městě, to je stále fakt hodně. A tady se můžeme podívat na všechny vylepšení pod pokličkou. Takhle vypadá nová X40 a EC40 pod kapotou, když to tak řeknu. A máme tady spoustu nových změn. Začneme odzadu, tohoto je zadní část, kde máme nový synchronní motor, který je vyvinutý přímo Volvem. Tohle je nový inverter, který má křemíkovo-karbidové součástky, to znamená velmi efektivní, lepší než předtím. Baterie nově není od LG Chem,
ale od čínské společnosti CATL, má u té větší varianty větší kapacitu, využitelných 79 kWh místo 75, což samozřejmě znamená logicky delší dojezd, a menší varianta zůstala stále na 69 kWh. A pokud by vás to zajímalo, tak články jsou prismatické. Díky několika změnám v baterii se podařilo Volvo výrazně zvýšit také nabíjecí výkon, který je nyní až 205 kW, což je v podstatě maximum pro 400 voltová auta na běžných ultra rychlých nabíjecích stanicích. Je pravda, že tento výkon neudrží Volvo příliš dlouho, je to zhruba mezi 10 až 30% a potom padá a celková nabíjecí křivka je pak samozřejmě mnohem nižší, ale z 10 na 80% se EX40 a EC40 nabíjí za 28 minut. S tím, že tyto vyšší rychlosti byly možné zejména díky změně článků, jak už jsem říkal, to znamená změna dodavatele na CATL, tyto články dokážou snést vyšší nabíjecí proudy a nejsou tak náročné na chlazení, ale i na chlazení Volvo zapracovalo, takže baterka má účinnější vyhřívání i chlazení právě pro takto vysoké nabíjecí výkony a v tomto směru se tedy nabíjení zase posunulo. Nechybí plug-in charge, nechybí auto charge samozřejmě a všechny moderní funkce s tím spojené. Tady vepředu potom máme druhý motor, tohle je tedy twin motor verze, tady to nemůžeme tedy vidět, ale tady v tom modelu ho vidět můžeme a samozřejmě jako přední motor, jako u většiny výrobců, používá Volvo asynchronní motor, který se dá kompletně odpojit, pokud není takzvaně v zápřahu. Volvo udělalo i různé aerodynamické úpravy a je celkově mnohem efektivnější než první XC40. Volvo říká, že ten pokles potřeby je o až 20%, takže opravdu oproti těm prvním poměrně žíznivým XC40 je nyní EX40 výrazně úspornější auto a já po těch testovacích jízdách tomu musím dát za pravdu, ale to si nechám pro vás až za několik minut, až se dozvíte, jaká byla finální spotřeba na těch testovacích okruzích. Takže za mě skutečně velké zlepšení a je to v podstatě skoro jako nový model. Jak už jsem říkal na začátku, tak základním rozdílem u základní single motor verze je, že to je nově zadokolka a musím říct, že k tomu auto to fakt hodně sedí. Díky tomu, že nově je motor na zadní nápravě, tak máme lepší rozložení hmotnosti a zároveň došlo i ke zvýšení výkonu. Nyní máme 250 koní a zároveň samozřejmě na zadní nápravě se ten výkon mnohem lépe přenáší na vozovku, zvláště když jsou ty podmínky neúplně ideální. Takže já jsem za to ten krok hrozně moc rád a zároveň se Volvo po několika desítkách let vrací k pohonu zadní nápravy, takže to je opravdu, chci říct, možná zpátky ke kořenům, takže to je celkem zajímavé. Spotřeba je celkem standardní, to vám za chvilku řeknu, jaké jsou data na konci, ale teďka sedím v twin motor verzi, to znamená ve čtyřkolce, která má přes 400 koní. A zajímavé je, že speciální performance mode si můžete softwarově odemknout a pokud si ho odemknete, tak potom máte dohromady 442 koní, což je skutečný opravdu kalup. A v normálním režimu to není zas tak poznat. To auto je docela svižné, ale není to nic úplně, že by vám to zatlačilo mozek do hlavy. Ale když tady dáte v menu performance režim, standardního na performance, tak se potom dějí věci a to skutečně teda auto dokáže vyrazit. A už jsou tady ty známé elektrické kopance, auto opravdu vystřelí a já mám tady u té čtyřkolky průměrnou spotřebu při kombinovaném režimu město, dálnice, ale pozor, dálnice při 110, tady se nejezdí tak rychle, mám 18,1 kWh na 100 km a uvážíme-li, že tady je velká baterka 82 kWh, tak ten reálný dojezd je skutečně vysoko přes 400 km při kombinovaném provozu, klidně se můžeme dostat až k 500 km, což už je velmi pěkné na auto této velikosti a cenovky, takže za mě příjemné vylepšení a myslím si, že ten zadní pohon a celkové naladění, které teďka se do EX40 a EC40 dostalo, tak Volvo rozhodně sluší.
Novinkou, na kterou jsem byl hodně zvědavý a kterou jsem docela očekával, než si vyzkouším, je takzvaný adaptivní pedál. Má to být jakási alternativa upozorňování překročení rychlosti. Znáte to? U těch nových aut je to už povinné a jakmile překročíte rychlost, tak vám začnou pípat. Volvo tomu chtělo nějakým způsobem předejít. Samozřejmě nejde to vypnout, ale adaptivní pedál dělá to, že vám vlastně pedál říká, že se blížíte k tomu rychlostnímu limitu a postupně měkne a nedovoluje vám tak moc zrychlovat. Já jsem si myslel původně, že to hnedka vypnu, že to vyzkouším, bude to otravné vypnuto, ale na druhou stranu musím říct si, že jsem si na to zvyknul a je to takové nenásilné, příjemné dání najevo, že se blížíte k tomu rychlostnímu limitu. A funguje to pěkně, v podstatě, když třeba máte rychlostní limit 50, tak kolem nějakých 45 to auto přestává zrychlovat, ale když chcete, tak stačí ten pedál jemně sešlápnout ještě níže a auto ví, že chcete být ten rebel a že chcete překročit rychlostní limit a bez problému vás nechá, je to i plynulé, takže není to rozhodně nějak omezující, je to jenom taková rada, takový průvodce. Takže mně se to líbilo a nakonec jsem si to nechal zapnuté, takže tahle zajímavá nová funkce si myslím, že řadu lidí osloví a díky tomu jsem neslyšel tolikrát to otravné píp, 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 co mě neustále upozorňuje na překročení rychlosti. Takže za mě vlastně dobrá věc. Určitě vás zajímá také spotřeba na konci jízdy. U té zadokolky jsem jezdil primárně město a mimo město po okreskách a finální spotřeba 14,5 kWh na 100 km za 56 km. Musím říci, že jsem měl v takřka ideálních podmínkách 20 stupňů, slunečno, takže skutečně se Volvo moc netrápilo, ale přesto výsledek je pěkný a musím říci, že vlastně v přepočtu kombinovaný dojezd v tomto režimu je přes 560 km, takže opravdu velmi blízký tomu, co Volvo slibuje dle VLTP, což je super. V této Twin Motor verzi, když jsem jezdil, tak jsem přidal i nějakou dálnici, která byla zhruba 30% cesty a finální spotřeba 17,5 kWh na 100 km v tom opravdu hodně kombinovaném provozu, včetně té dálnice, což znamená reálný dojezd někde kolem 460 km, což je stále velmi pěkné a myslím si, že lze shrnout, že reálný dojezd EX40 a EC40 může být v těch ideálních podmínkách bez problému 400 až 500 km v různých kombinovaných režimech, což je si myslím celkem pěkné a je tady vidět, že Volvo také díky těm novým motorům, které jsou znatelně úspornější, tak má efektivnější pohon, má nižší spotřebu a ty roky, kdy tahle auta byla známá tím, že jsou fakt hodně rozežraná a ten dojezd tím trpěl, tak vypadá, že jsou tatam a máme zde relativně slušně jezdící auto, co se týče spotřeby. Samozřejmě stále to není nic mega úsporného, máme auta, která jsou na tom mnohem lépe, ale myslím si, že to spadá do velmi pěkného průměru až mírného nadprůměru, takže fajn. S novým modelovým rokem je EX40 a EC40 skutečně znatelně lepší. Tomu autu opravdu hodně sluší ten zadní pohon. Ta změna z předku na zadek tomu autu skutečně prospěla. A ten nový Twin Motor s performance režimem je skutečně opravdu pěkná raketa. A ještě větší, než byla dříve. Zároveň Volvo vylepšilo baterku, nabíjení. Máme tady stále ten hezký švédský napaditý interiér s těmi milými prvky, které máme rádi. Takže skutečně pěkný update a pokud by to byl facelift nebo dokonce nový modelový rok, tak by to klidně tak mohlo být, ale tohoto je vlastně jenom vylepšení a zároveň přejmenování. Takže skutečně v rámci tohohle je to velká změna a EC40 a E40 jsou připravené na další roky v nabídce Volvo. Takže za mě se s nimi jezdilo velmi pěkně, obzvláště v této krásné švédské scenérii. Vy mi určitě pod videem řekněte, jestli se vám více líbí EC40 nebo EX40, kterou byste preferovali. A já už se s vámi rozloučím. Díky moc, mějte se krásně a elektrické jezdě zdar. Ahoj!